Vítej vzpřímený primáte, jsem inspektorka Vex a toto jsou mé zprávy o vás, lidech. Report 002. Chrámy konzumu. Předmět. Lidský chrám spotřeby, sobotní liturgie fluorescenčního světla a uměle vytvořené touhy. Podal inspektorka Vex, hlavní analytik, Vysoká rada pro biologickou bezpečnost. Hvězdné datum 7.441.16. Cyklus pozorování 3854. rotace. Monokl upraven. Extrakt z mlhoviny nedotčen. 11 minut jsem zírala do blba, než jsem začala psát. Jsem v pořádku. Report následuje. Sobota. Lidé dělí čas na jednotky po 7 rotacích. Z nich 5 je určeno pro práci, 1 pro přípravu a 1 sobota pro svobodu. Chci být přesná v tom, jak tato svoboda vypadá. Vypadá jako budova o rozloze 40 000 metrů čtverečních, naplněná věcmi, které nepotřebují, ale o kterých je někdo přesvědčil, že je musí vlastnit. Supermarket jako existenciální krize. Sledovala jsem subjekt 7 do struktury zvané supermarket. Vzduch zde voní po dezinfekci a tichém zoufalství. Subjekt 7 strávil 8 minut v uličce s cereáliemi. 8 minut. Existuje zde 42 druhů snídaňových cereálí. Rozdíl mezi nimi je zanedbatelný, přesto subjekt 7 studoval krabice s intenzitou kvantového fyzika. Nakonec si vybral ty, které mají na obalu antropomorfního tygra. Biologicky vzato, tygři cereálie nejedí, jedí lidi. Tato ironie subjektu 7 zjevně unikla. Cedrová svíčka a iluze klidu. V oddělení domácích potřeb subjekt 7 zakoupil předmět s názvem svíčka z vůní cedrového dřeva. Je to voskový válec, který se zapálí, aby produkoval pach stromu. Subjekt 7 žije v betonové krabici. Mohl by jet do lesa za 15 minut. Místo toho zaplatil $12 za to, aby jeho betonová krabice lhala jeho čichovým senzorům. Moment u pokladny. Došlo k anomálii. U pokladny se subjektu 7 roztrhla papírová taška. Jeho nákup se vysypal na podlahu. Čekala jsem hněv nebo agresi. Místo toho se jiný člověk, cizinec, sehnul a pomohl mu sbírat tygří cereálie. Vyměnili si krátký, unavený úsměv. Ten úsměv trval 0,4 sekundy, ale obsahoval víc dat o lidské odolnosti než celý můj archiv. Neformální doporučení. Možná by monitorování tohoto druhu mělo být prováděno jemněji. Lidský druh mě i nadále mate a znepokojuje. Jsou neefektivní, jsou rozporuplní, staví složité systémy významu a pak je okamžitě podkopou pečivem a špatným rozhodnutím. Mám dost, tohle chce pořádný hlt whisky.